Kde je můj Big Mac? Počkej, ještě ho nemáš. Kde je můj Big Mac, ty bláho? To je Big Mac. Ty vole, jsem ho chtěl nízkýho a zase ho mám vysokýho, ty vole. Ty bláho, to je Big Mac. Chtěl si dabla exkluziv. To je Big Mac pro Somálce, ale pro celou zemi. Ty padu. Jenom aby bylo vidět, jak je...